Po roční přestávce se na Starkovském náměstí opět ozývaly výstřely, k zemi padaly mrtví a ranění a z okna radnice zlověstně visela vlajka s hákovým křížem. Tak tohle všechno se čtenáři mohli dočíst v náchodském deníku o akci Starkstadt 1938, která byla vydařenou rekonstrukcí historických událostí z doby před začátkem druhé světové války. Ale vraťme se do přítomnosti, do tábora pod Visákem, kde vůni střelného prachu vyměníme za vůni vepřových hodů a ochutnáme bezplatně polskou kuchyni, tedy alespoň pohledem kamery. Účastníkům pochodu Katovská třicítka takováto nabídka přišla k chuti a pivko za dvacku, no kdo by odolal. Bylo zde věru na co koukat, veteráni, vojenská technika, zbraně, uniformy četníků a vojáků a dobové oblečení civilního obyvatelstva, připomínající atmosféru roku 1938. A jak nakonec uvidíme v ukázce, z tohoto obyvatelstva se nakonec vyklube jednotka Freikorps. Zde sídlil také štáb, kde se dokončovaly poslední přípravy pro bojovou ukázku na Starkovském náměstí, na které se nyní podíváme. Že bychom měli trošku učesat nějaký vzhled, co se týče toho roku 38, ve smyslu toho, ne, že bychom vás nutili někoho chodit domů, že nejste dobře oblečený, ale spíš vám něco ubrat, než přidat, jo? Protože jsou tady věci, které... Kvůli rekonstrukci bylo náměstí v Hronově uzavřeno a část dopravy byla odkloněna právě přes Starkov. A tak se zde v loňském roce žádná vojenská akce nekonala. Letošní již šestý ročník se konal pod názvem Starkstadt 1938. I když se ve Starkově nikdy nebojovalo, spolek vojenské historie TS-20 Pláň připravil pro širokou veřejnost bojovou ukázku, vytvořenou přesně podle skutečných událostí. Ukázka začala krátce po 15. hodině a trvala téměř hodinu. Na krátký sestřih se nyní podívejme. Ještě jednou upozorňujeme, že toto není žádná propagace zakázaných hnutí směřujících k potlačení práv a svobod občanů, ale vydařená rekonstrukce historických událostí z doby před začátkem druhé světové války, kterou pro širokou veřejnost připravil na Starkovském náměstí spolek vojenské historie TS-20 Pláň. Sluší to pánu, je velice, krásný! Národnostní třenice vznikla doslova kvůli takovým, byli v té době bohužel na národním nebo na denním pořádku. Rozejděte se! Jdem za rozejděte se! Kdyby se podobná událost odehrála před nástupem Adolfa Hitlera k situaci nebo vyhodnocení situace, dochází přes střelce. Bohužel v zemi nikdo nemusí pochybovat o tom, že v německých novinách bude tento incident podán zcela jinak, než jak se ve skutečnosti udál. Na četnickou stanici přijíždí motorka s nosilou, je to příslušník finanční stráže. Současně přiváží motospojka důležitý dokument, je to vyhláška o vyhlášení mobilizace. Že
Jednotka útočníků narazila na poměrně hluchovnatý únivo. Jak je vidět, nikomu se příliš nechce se hrnout do cedu. Rozhodnout o tom, zda bude velitel stanice riskovat život vlastní ženy a dalších rukojmích, anebo v podstatě splní požadavky Němců s nejasným výsledkem, co bude jak s rukojmími, tak s jeho muži, mu skutečně nezávidím. Se teď nestyděli do nich praštit, protože měli moc. Nevím, jestli je na světě jakýkoliv důvod, který je spravedlně vraždění policistů, já tedy ne. Nebo respektive já si... Rozčarování vojáků se nedá popsat. Vojáci Československé armády se pomalu ale jistě připravují na odchod z pohraničí. Jak vidíte, i poměrně smutný ústup civilistů, jež v podstatě odchodem armády nemá kdo chránit. Na scénu se nyní dostává armáda jiná. Potlesk několika stovek diváků byl odměnou téměř stovce bojujících z různých klubů vojenské historie. Komentář Vladimír Junek, kamera Petr a Jakub Doležalovi. Pro spolek vojenské historie TS20 Pláň a Junek Audio Video Service zpracoval Petr Doležal 25. září 2010.